Jenom musíte vždycky splnit jenom pravidlo. Server je vpuštěný i bez toho na něj, že nebudu 4 hodiny a obnovu dělám ručně. Cokoliv uděláte špatně, někde nebudete grífovat, někde budete cokoliv dělat, co se nemá. Okamžitě končíte, dostáváte permaban. Totální. Nazdar Fromene. Samozřejmě IP vám běží tam, je tam i port, tak jestli chcete, tak se můžete připojit. Budete tady jako člen, maximálně 5 hráčů může jít na server, celkově server je nastavený na 7. Važte si toho, dělám to naposled. Já budu dneska dělat v kreativu, budu tady cestovat a nějak zkoušet si nějaký nový stavby, jako originální spawn, který já jsem vytvořil, Sofinka mi pomáhala trošku s cedulkama. Tak, já vám ho za chvíli ukážu. Na těch sloupech jsou slaby. Moderátora Fromene zatím nepotřebuju, tak se nezlob. Přeji ti krásný večer a zdravím vás úplně všude. Což je Twitch, YouTube, Facebook a Trovo. Bohužel se bude asi zobrazovat jenom chat z Trova a z Twitche. Nejsem si jistý, ale nemůžu vám to zaručit. A nebojte se, mám to otevřený, takže zpětně budu přečítat. Já si tady ještě v rychlosti něco zařídím. Pokud sdílíte, moc krát vám děkuju, moc si toho vážím. Pokud mě odebíráte, ještě si toho víc vážím. A pokud chodíte na streamy, tak si toho vážím ještě víc. Kdo jsem Maserovo nebo Maser, jak chcete, když nazdar Zeky. Když chcete, tak mě tak můžete nazývat, ale to je jenom pravidelní diváci. Dělám to pro svoje diváky, pro pravidelné diváky, kteří chtějí a nemohli předtím hrát, jak jsem slíbil včera.